Takže jsme v třetím partu Mirror's Edge a taky finálním partu Mirror's Edge. Počkejte, řekla jsem Mirror's Edge, že ano. Prdle se to Edgecraft, takže začneme pip. Jdem. Je to prostě celé těžký na mě, takže to... Takže, no, těžký. Bude těžký. Takže teď to musíme rozpontovat. Takže tady se stane scén, kde bude ta sestra a tady ten daní ta mrtvou. A my jsme tady, jsme prostě, tady je mrtvá, ani tady budu jen spalit. Taky musíte proběhnout, tady je zvrtvá střílet. Tady jsou objevají hajzlové policejtí, skeletoní. A vidíte potom skromně. Prčí jsem to nějak sekla. Zkusím to vytvořit. A tady už jsou, že? Jo, tam budou. Musím jít. Jo. Au, hajzla. Nech mě bejt. Co bude muset zabít? Že mě čase. Oni mě viděli. Hajzlo. Jo, viděli mě, chci s ní. Jo, takže jsme zase tady. Tady bude úplně hromada policajtů, neboli skeletonů. Tady se nebude nikam moc hnout, tady nemůžeme ani spadnout, aby nás nezabili. To prdele, kurva. Pardon za spoustu slova, ale jako to jsem musel. Tam se to, vidíte, to je hromada policajtů. Hajzlo. Mě nevidí. Vidí. Co je tam? Skočím to. Jo, dobré. Takže jdem do výtahu zase, pip, a čus. A mějte se tu hezky, dementi. Jo, tady jsou vlastně schody. Víte, já tady zapomněla na schody. Ne, to prčí. Už to zase začíná. To se mi to nejde. A nebudu muset moc ani zahrát Black Mesa, protože tam taky nejde. Tam taky je tady docela těžký, že jo? Jsem skoro na konci. Ne! Nervy, už to zase začíná. Ne! Sakra! Nervy! Zkusme zmačknout si musím nic udělat. Pip! Ne. Pip! Je jak v TV Sparku, tam byl ten čudlík a já... A bylo tam napsáno, ne, nemačkej to. Já prostě nemám mačkej, proč jsem to tam mačkala? Proběhneme to, kašlu na to. Ne! To zvuk, to nejde. Začíná mě to zase štvát. Máme to pro 4 minuty. Máme ani ne 5 minut dokonce. Já nevím, proč mi to tak nejde, když natáčím. Když jako nenatáčím takovou jako v pohodě. V pohodě mi to jde. A když to natáčím, tak mi to nejde. Pomsta je sladká. Ne! Steve, tak si spát.
To schválně zkusím takhle. No, jako fakt. No, hej, jako fakt. A ještě zkusím, tak se zabiju. Jo, neskočila jsem to. co nervy. A ty. Zas nejde. No tak. Don't press it, to se mi zlačí. A furt se ptám, hej, jak to, že to nejde skočit? Ty to šlo skočit, sakra. To se začíná, proč to nejde otevřít? Blbý železní dveře. Hlavní kdy, to chci kdy. Já vím, co se, možná tu hru, novou hru, co se si můžu zahrát. Jsem to stavila pomalu, to mám skoro. Ani ne pět minut, nevím. Nějak asi na to. Jo! Jo! Hell yeah! Oh yeah! Píp, a jdu jen. Au! Au! On mi to zmačkal. Bolelo. Bolelo to, bolelo, bolelo, bolelo. To začíná, píp, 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 zmačkám to. Asi. Jasně, nic se nestalo. Wow, a tam je páčka. A uvidíte, co se stane. The end. Now go explore. Tak čus. A pokud tam tak Mirror's Edge, si tam taky vyběhnete. Prostě vyběhnete a ne no. Jedu. A klouž, jako se tam po... Wow, to bylo rozsáhlá mapa. Myslím, že jsem všude koukli. Wow, to je úžasné. Wow, hustý. Wow, je to hezký docela, ta mapa. Wow, amazing. Hustě velká, to bych nikdy nedokázal postat ještě. Texture pack bych tomu nějak dokázal dát prostě. A já natáčím prostě, já jsem to rád. Zatím. Taká velká rozsadu. Takže tam vždyť jsme popřišli, takhle z toho velkého mrtvá. Hustý. A tam se skákalo. To se bude pojemný. Kukuč. Kukuč. A já letím. Wow. Je to, to ulice. Wow. A tamhle billboard. Takže se s váma loučím. A tohle vlastně bude, to byl poslední part z Mirror's Edge. Edgecraft, ne Mirror's Edge. Takže to byl poslední Edgecraft. Takže zatím čus lidi a uvidíme se spíš ne u dalšího partu, blablabla, žádný part. Ale nové video nějaké. Takže zatím čus.